Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Máme zde dlouhé příklady, které nás prověří v pamětném počítání. Budu počítat, budu říkat i výsledky, které ale už nebudu psát tady nahoru, a zkuste mi stačit. Nebudu počítat rychle, tak jdeme na to. 3 plus 9 rovná se. 12 plus 7 rovná se. 19 minus 8 rovná se. 11 minus 6 rovná se 5. Zkusíme z druhého sloupečku příklad. 16-8 rovná se. 8- minus 4. 4 plus 7. 11,-8 3. A jeden příklad z posledního sloupečku. 5 sekund, plus 7 sekund rovná se 12 sekund minus 4 sekundy rovná se 8 sekund plus 8 sekund rovná se 16 sekund Bylo to na vás moc rychlé? Hm. Tak to musíte ještě trénovat procvičovat sčítání pamětné a odčítání. Ale pokud jste mě stíhali a nebo jste byli dokonce rychlejší, tak jsem na vás opravdu hrdý.